teď již na finále šestiletých zepřů a valachů, první kolo, 9 valachů a zepřů na startovní listině. První dvojicí budou Ikares Karzit a Tereza Miková ze stáje Karzit. Ikares Karzit je holandský hřebec, KVPN po I'm Special Demis z matky po Chin-Chin. Jeho majitelem je společnost určení omezený Karzit. U tohoto hřebce také zmíním, že v loňském finále zvítězil. Připravují se Rostislav Laušek a Veronika Krajníková. Hned první dvojice tohoto finále ho absolvovala bez trestných bodů a byla to dvojice Ikares Karzit a Tereza Miková. Čas byl 86-22. Hodnocení prvého hřebce šestiletého ročníku pan Drahota dává známky 9,5, 9,6, 9,2. Pan Kozák 9,5, 9,2, 9,5. Já dávám trošku nižší známky 9, 9, 8,8. No, začali jsme hodně zostra, celková známka 27,767 tisíc dobrého bodu a zapisuje ji Ikares Karzit. Posouváme se dál, startovat bude hanoverský valach Kvalmar a v jeho sedle bude Rostislav Laušek, jezdecký klub Šilhéřovice. Kvalmar je po hřebci Kvadam z matky po Argentinus. Chovatelem je stáj Mustang SRO a majitelkou doktorka Eva Kačmařová. Připravují se Veronika Krajníková a Petr Kožil. Thank you.
Cíli jsou Palmar a Rostislav Laušek, čas byl 91.11, tady se do stanoveného času vešli, ten je 93 vteřiny, ale chybovali dvakrát, budou tedy odečítat 4 trestné body ze stylových známek. Hodnocení koně Kvalmana s Rostislavem Hlouškem. Pan Drahota dává známku 8,3, 8, 7,8. Pan Kozák 8,2, 7, 7,5. Moje hodnocení 7,5, 7,7, 6,8. Tak, pardon, ještě opravdu známky pana Kozáka. Ještě jednou celé tedy hodnocení 8,2, 7,8, 7,5. Výsledná známka má pak hodnotu 19,2. Stáje jako Praha a Cikádo a Veronika Krajníková. Cikádo po balu deruje z matky po Azol. Chovatelem i majitelem tohoto valacha je Stáj Akon Praha. Připravují se Petr Koželuch, Sandra Tomajdesová a také Jana Frenc-Ferničková. Čase 86.03 jsou v cíli Cikádo a Veronika Krajníková. Sami jste viděli, byl to bezchybný parkour. Pojďme na stylové známky. Hodnocení koní jménem Cikádo s Veronikou Krajníkovou. Pan Drahota uděluje známky 8,8, 9, 8,7. Pan Kozák 8,8, 8,8, 9. Moje hodnocení 8,6, 9, 8,8. Celková známka má pak hodnotu 26,5. Startují Petr Koželuk a Charlie, jezdecký spolek Liberda. Charlie Řebec po Christian a z matky po Řeci Friješní. Petr Koželuk je nejen jezdcem Charlieho, ale je také jeho majitelem i chovatelem. Připravují se Sandra Tomajdesová, Jana Ferenc-Ferničková, také jí zvětky. Thank you.
chci. Mami, já chci. Také Charlie a Petr Koželuk absolvovali parkour bez trestných bodů, čas byl 86-75. Koželuhem, pan Drahota uděluje známky 8,6, 8,8, 7,8. Pan Kozák 8,3, 8,5, 7,8. Moje hodnocení 8,3, 8,6, 8. A můžete si poznamenat celkovou známku, ta je 24,9, 10 dobrého bodu. My jsme dnes viděli loňského vítěze v finále kritéria mladých koní a teď uvidíme i toho řepce, který loni skončil třetí. Uvidíme tedy řepce Kandoktro, kterého nám bude předvádět Sandra Tomajdesová a reprezentují Star Agro Trade Stables. Kandoktro je po řepci Kalán z marky Po Indoktro. Odchován do společnosti Waldmann Horses z Holandska a je v majetku Kateřiny Brožové. Připravují se Jana Ferenc Perničková, také Jiří Kněj. Pro vás Sandra Tomajdesová nebyl žádný problém tento parkour absolvovat bez trestných bodů, navíc v čase 86-95, tedy se v pohodě ve stanoveném čase. Pojďme na stylové známky. Hodnocení řepce Kandoktro se Sandrou Tomajdesovou, pan Drahota uděluje známky 9,3, 9,1, 9,1. Pan Kozák 9,2, 9, 9,5. Moje hodnocení 8,8, 9, 9.
Hodně vysoké známky, nakonec to stačilo na hodnotu 27,333 tisíci dobrého bodu a Kamdok Troje na druhém místě stále má nejvyšší známku i Kares Karsy. Posouváme se dál, je tady start dvojice Unikátu a Jana Ferenc Perníčková z jezdeckého klubu Heroutice. Unikátu je bala pohřebci Krux z matky po Security Risk. Chovatelkou i majitelkou Unikáta je magistra Jana Perníčková. Připraví se Jiří Kmej, Jakub Štěrba a jako poslední Tereza Miková. Cíli svého Unikátu a Jana Perec Perničková za ty svůj čas 89-73 jednou chybovali od říčka, který budou dva body ze stylových známek. Hodnocení řepce koně jménem Unikáto s Janou Ferenc Perníčkovou, pan Drahota dává 3x8,8. Pan Kozák 8,6, 8,3, 8,8. Moje hodnocení 8,5, 8,8, 9. Celková známka, kterou si můžete poznamenat, je 24,133 tisíciny dobrého bodu. Před námi jsou ještě tři koně a všechno to jsou koně, kteří letos v kvalifikací dokázali jednou nebo i dvakrát zvítězit. Nejprve se nám představí Londonderry DK se svým jezdcem Jiřím Kmějem a je to dvojice hájící barvy jezdeckého klubu profesorky Magdaleny Hrabánkové. Londonderry DK zvítězil letom prvním kole v Hořovicích. Jeho klub otec London, matka po Silvio 2. Chovatelkou i majitelkou Londonderry DK je paní Dana Kováčová. Ты давай, ты не достаешь.
87-63 a musí říct si hodně drahá chyba, která bude vyčítat ze stylových známek dva body. Dvojici Roma, tedy DK a Jiřichmi. Hodnocení Řepce Londonderry DK s Jiřím Knějem, známky od pana Drahoty. 9, 9,2, 9,5. Pan Kozák 9, 8,6, 8,8. Moje hodnocení 9, 8,9, 9,5. Celková známka po odečtení dvou trestných bodů je 25,167 dobrého bodu. Předposlední dvojice v Polvišti, domácí želízko Hardwit ZH a jeho sedle Jakub Štěrba a zemský Hřebčinec Písek. Hardwit ZH zvítězil jedna kvalifikační pole v Písku, ale také v Kýrově. Jako Hardbreak ZH z matky Pol Cezar, chovatelem pan doktor Zdeněk Vítů, majitel zemský Hřebčinec Písek. Jakub Štěrba zapisují čas 79.45, chybovali dvakrát, odečítat budou 4 trestné body ze stylových známek. Hodnocení Řepce Hardwit ZH s Jakubem Štěrbou, pan Drahota uděluje známky 8,8, 8,6, 8,8, pan Kozák 8,7, 8,6, 8,7, moje hodnocení 8,8, 8,7, 8,8. Celková známka pro Hardwita je pak 20,167 tisíci dobrého bodu. Startovní pořadí 9, tedy poslední startovní pořadí v rámci tohoto finále. Carlido Karsit a Tereza Miková z Thai Karsit. Carlido Karsit, Oldenburský hřebec, Pokalido 1 z matky Počínuk. Tajitelem Carlida Karsit je společnost ručením omezeným Karsit a Carlido Karsit letos zvítězil v kvalifikačním kole v Hradišťku.
Přesně do času se vešli Karlo do Parsidla, Teresa Mikovaj, čas byl 92.69, ten stanovený je 93 vteřiny. Na klubišti žádná chyba a jsme určitě hodně zajímaví, jak to bodově ohodnotili naši styloví komisaři. Hodnocení řepce koní Karlí do Karzy s Terezou Mikou Pandrahota uděluje známky 9,2, 9, 9. Pan Kozák dává 3 devítky. Moje hodnocení 8,7, 9, 9. A můžete si poznačit dnešní poslední známku a ta je 26,967 dobrého bodu. Známka řece Karlí do Karsy. Dámy a pánové, skončilo dnešní poslední finále po